Správně jste klikli, ale teď nás čeká klikání trochu náročnější. Budeme počítat, kolik kliků uděláte za 2 minuty. Poprosím Jirku a Jiřinku. Připravte se a start. Všechny ženy, dívky a chlapci do 11 let dělají jednodušší kliky na kolenou, takzvané ženské kliky. Chlapci od 12 do 60 let pak dělají kliky klasické. Výchozí poloha je pro všechny kategorie vzpor ležmo. Ruce dejte do šíře ramen, maximálně o dlaň dál od sebe. Prsty rukou směřují správně vpřed nebo trošku dovnitř. 30, dobře Jiří. Jiřinka už trošku nemůže a tak nám zpomaleně ukáže, jaký klik uznáváme. Musíte při něm držet celé tělo rovně. V horní poloze máte ruce v loktech natažené. Správně, Jiřinko. Dole se pak hrudník dotkne nějakého malého měkkého předmětu, třeba míčku v kroužku. Kliky můžete kdykoliv přerušit a chvilku si dáchnout, pak ale znovu začněte z výchozí horní polohy. 90. A Jiřinka se probrala. Stop. Jdeme počítat. Dobrá práce. Jiřinka 72. A Jiří 58. Tak to byly kliky. Pokud si nebudete něčím jisti, tak klikejte a klikům zdar. We'll be right back.